Tak já děkuju obou řečníkům za jejich příspěvky. A teď tedy tady máme prostor pro diskuzi, takže má někdo nějaký dotaz? Alternativy do. Já jsem se zeptala, protože o této tematice moc nevím. A jestli třeba někdo neuvažoval o tom, aby ta marže byla co nejnižší, třeba od zřizování třeba městských lékáren nebo vůbec obecních, nebo já nevím, státních, a plus teda brát ty léky rovnou třeba od těch výrobců a tak dále. Nebo kdo může brát léky od výrobců, jestli nemocnice můžou vůbec brát? Nebo... Takže kdo na to tedy odpoví první? Pár věcí, ono to není tak jednoduché, ale tady byl problém v tom, že se vůbec uvolnil trh s distributory. Jsou státy, kde mají jednoho státního distributora jako Švédsko a prostě jim to funguje. Jo, čili ten distributor má sklady, ono, ten výrobce nemá sklady, čili on se to přes někoho opravdu skutečně musí prostě dodávat. Jo, ten systém, ono se to strašně těžko vysvětluje bez kreslení a bez některých věcí, čili to, že to je pro vás nepochopitelné, to skutečně je. Co se týče té marže, jsou systémy, které jsou mnohem jednodušší a mnohem jakoby lepší, a to je ten systém, že pokud je to lék na recept, tak je to výkon. To znamená, není tam žádná marže, čili nezáleží na ceně toho léku. Ten lékárník si vydělá úplně stejně, jako když vydá lék za korunu a lék za milion. Jo, protože to je jeden výkon ze zdravotního pojištění, tak to v některých státech mají. A on je placený za to vydání toho léku, ne tady jako tady, kde je ta marže. A teďka potom máte různé systémy, třeba degresivní marže, tak aby se to vyrovnalo, že čím ten lék je dražší, tak ta marže je nižší. Jo? A je to příliš složité, máte tam neskutečné množství různých vzorců, kterým opravdu v téhle republice rozumí snad dva lidi. Jo, čili to je naprosto, naprosto nepřehledný systém. Jo, takže ta marže není cesta, ale vyřešit to lze. Jsou známy metody, jak tyhle ty věci vyřešit. Je to problém spíš politický. Vůle prosadit to. Stejně jako ve všem, o čem se tady bavíte, tak si myslím, že tady vždycky slyšíte od těch odborníků, že ten problém má řešení. Ano, má to řešení, paní inženýr ještě doplní plno dalších. Jo. Nicméně ten problém je vždycky politický v tom, že donutit ty politiky, aby toto řešení přijali. A ono to nikdy není jednoduché. Už tady máte x velkých distributorů, které mají obrovské peníze. Na ně jsou napojené lékárny, řetězce lékáren. Není to tak jednoduché. Tak já bych ještě tady nechala pana Mrázka. To je to přesně tak, jak řekl můj předřečník. Je pravda, že jako vlastně my trpíme, ale ne jenom v tomhletom oboru, ale v mnoha jiných oborech, trpíme tou ultraliberálností jako toho režimu, který v tomto státě teďka je, poněvadž samozřejmě, že takové nekalosti, jako aby stát vyjednal nízkou cenu a potom, aby ty díleři ten lék sem vůbec nedodali, nýbrž použili jenom tu cenu a reexportovali ho do jiných zemí, to je naprosté svinstvo, které měl hned z kraje někdo zatrhnout anebo předpokládat a zabránit tomu předpisem, ale tady to skutečně tak není. Pokud jde to jsou ty jako centrální nákupy, jak tady bylo zmíněno, které vedou k tomu, že tomuhle tomu by se dalo předejít, protože když se od výrobce přímo jako to odebere na velko víceméně teda do jakýhosi více, teda spíše státního skladu než čeho jiného, než zkrátka soukromému dílerovi, tak tam potom je mnohem snazší zabránit tomu, aby ty léky neodcházely a nemizely zase v cizině a byly dostupné. Jinak pokud jde o tu marži, tak abyste tomu rozuměli, za starých časů, teda já nevím, před nějakýma 15 lety ještě zhruba, tak bylo ta marže někde okolo nad 30%, teda 32 až 36% vlastně v tom pásmu byla marže lékárna, byla rozdělená na marži lékárny a marži toho dílera. Takže ten dealer měl třeba, já nevím, 10% a lékárna 20% a nebo takhle v nějakém poměru se o to dělili. Takže tam už vidíme, že i ty náklady na toho dealera
mají svůj význam a že už i ta marže teda té lékárny má velký význam třeba pro nemocnici, protože když má ta nemocnice svou lékárnu, no tak to zvýšení o těch 20% jde jako do jejího rozpočtu a ne teda nemizí někde, teda ta režie na tu lékárnu není taková, aby se žrala těch 20%. Takže no, tak byly pokusy něco s tím udělat, zvláště proto, protože když byl lék, který stál 10 tisíc, tak z 10 tisíc marže 32% je 3200 za prodání té krabičky a pravda je, že teda zacházet s tou krabičkou je rizikové. Ona se může zkazit a tak dále, musí se nějak náročně skladovat a tak podobně. Takže nejde říct, že to je jako úplně jedno, jako kdyby to byla krabička za 15 korun, ale nicméně teda není to ty 3200, takže byly pokusy o to nějak udělat, tak aby ty marže byly progresivní nebo degresivní teda s cenou, aby pro drahé léky ta marže byla nižší. Byly vypracovány systémy, dokonce se dostaly i do paragrafové podoby, jako i svaz pacientů na tom pracoval, vypracovali jsme takové návrhy, řekl bych, že byly jedny z nejúčinnějších nebo nejlepších v tu dobu, no ale tohleto všechno také se přijalo jenom v deformované poloze, já nevím přesně, jak je to teďka, ale rozhodně to není jako ideálně udělané, i v tomhletom by nějaká ta rezerva byla, zejména teda, kdyby jako ta úloha státu v tom zacházení z léky byla posílena. Já se pokusím ještě doplnit, ano, jste z toho, co říkal pan inženýr, pochopili, že dřív vlastně bylo výhodnější pro toho lékárníka dávat drahý lék než levnější lék, protože ta marže byla úplně stejná. Zhruba v době Davida Ráta na ministerstvu on se pokusil snížit tu marži, jedním rozhodnutím prostě ji snížil, což byl první řev, jak ze strany distributorů, jak ze strany lékáren. Zaplatili si proti němu kampaň v řádu asi 12 milionů tenkrát. A pak přišel krok, kdy došlo k takové vytvoření té degresivní marže. To znamená, že je-li drahý lék, tak se snižuje ta marže. Jo? Ale k přechodu na to, co jsem říkal, to znamená na systém placení za výkon, tak to zatím jsme se k tomu nedostali. Jo? Ale je to tak, je to prostě složitý systém a, pro pacienty. A ono je hodně složitý pro lékaře. Jo? Ono, bohužel i ten lékař, ani ten lékař pořádně neví, jaká je úhrada kterého léku, a, protože se to mění. Mění se to podivným způsobem, nepřehledně, chaoticky. A poslední poznámku ještě k tomu, k těm reexportům. A ono to je takové moderní téma, teďka mediální. Ale to mediální téma je to proto, protože to farmaceutické firmy využívají k tomu, aby se zvýšila cena léku. Ono, problém reexportu ekonomický je vždycky problémem toho státu, do kterého jsou ty léky exportovány. Jo, nikoliv náš, mi to je jedno, jestli prostě se naše léky budou prodávat prostě v zahraničí, tak ať se prodávají. Je to jedno, já jsem tu cenu snížil, já chci, aby u nás byly ceny léku levnější než prostě, nebo srovnatelně drahý, jako jsou jinde. Na druhou stranu, já musím zároveň zajistit to, aby mi ty léky nemizely. Ale nechci to udělat to tím, že zvýším zase cenu. Že já zase zvýším cenu, tak se budou reexportovat léky k nám. Jo, když budu mít vyšší cenu než v jiném státě. Jo, čili asi určitým řešením by bylo asi celoevropská politika stejná, protože léky už jsou registrovány v Evropě v jednom úřadě, v evropském suklu. Jo, čili asi by stálo za to, za úvahu, ale to je velmi obtížné, že by byly ceny a úhrady stejné. Otázka je, nakolik by to bylo pro naše pojišťovny únosné a nakolik, jak by byla stanovená ta centrálně stejná cena. Jo, čili tady zatím se s tím dá nějakým způsobem pracovat, prostě u nás to může být lepší, ale... Můžeme, když tak už teda, že bychom tady nechali ještě nějaké otázky. To zapomenu, ne? Ano, tak další otázka. To je pořád ta stejná písnička, prostě jestli ve všech oborech jde především o kšeft, nebo o něco jiného. A mě by jako zajímalo, jak se k tomu stavějí politické strany, jestli je to nějak zajímá, nebo jestli vůbec
mají v programu nějaké, třeba teď na nějaký sjezd sociální demokracie nebo komunisti, aspoň teda ty levicové strany, nebo mezi lidovcema je nějaký ten slušný člověk, jak se jmenuje. No, no. Tak jestli vůbec někdo jako usiluje nebo má nějaký program, jako jak to napravit. Aspoň platonicky. To není možné. No, bohužel je to tak, že pochopení pro tyhle ty věci mají jednotlivci. Bylo tady řečeno, že například, ale je to ilustrativní. Ve straně KDU ČSL byl poslanec, který byl skutečně s nejlepším člověkem pro lidi, teda bych tak řekl, z té strany, a to byl pan poslanec Hovorka. Myslíte si, že oni ho v dalších volbách dali na čelo kandidátky v tom Zlíně? Ne, vyplazili se na to, dali ho někam úplně dozadu a nakonec ta jejich strana následkem jejich jako postupů dokonce ani vůbec neprošla do toho parlamentu. Jsou jiné strany, kde třeba není takovýto křiklavý případ, ale ty politici, jak už jsem poznamenal jako úvodem, tak oni tomu prostě nerozumí. Oni nevědí, o čem teda to je a někteří nemají ani teda dobrou vůli. Já ze své osobní zkušenosti můžu říct, že v té straně vždycky se vyskytuje sem tam někdo, jeden, který jakž takž, tak samozřejmě, já nevím, když je to velká strana třeba sociální demokracie, tak tam bychom jich našli několik, kteří by byli schopni to nějak chápat u komunistů. My jsme třeba jako svaz pacientů kontaktovali vícekrát paní poslankyni Markovou, která jako je příkladem toho, že jakkoliv se na komunisty nasazuje stále psí hlava a tak podobně, tak musím říct, že Marková teda projevovala vždycky jako pochopení pro ty věci pacientské teda a dala si to vyložit taky a taky podle toho jednala. Takže jako ne, že by to nešlo, nebo že by takový lidi vůbec nebyli, ale bohužel nejsou zdaleka teda ve většině a jako to pochopení není dostatečné. Já bych jenom ještě tamhle vzadu se hlásil, pán, to bylo k tématu. Myslím konkrétně teď k této otázce ohledně té politické podpory. No, to jistě. Vondráček ze Soku. Chtěl bych jenom připomenout, když vznikaly zdravotní pojišťovny, tak byla nejdříve navržena v tom parlamentě jenom jedna. Potom zlí jazykové, dokonce Václav Žá říká, že dokonce i komunisté naléhali na to, aby těch pojišťoven bylo víc. Za prvé. Za druhé. VZP žádala pro sebe lékárnu, tak to se tehdy v tom parlamentě taky zamítlo, protože to bylo narušení tržního principu. Za třetí, ta neoliberální politika, kterou my si myslíme, že přijímáme ze Spojených států, tak v těch Spojených státech je velice důsledná. Za Bushe jezdili důchodci autobusama do Kanady, protože tam byly levnější léky. Takže americká vláda využila celníků, aby tomu zabránili. Tu čtvrtou věc jsem zapomněl. Ještě k té politice, máte pravdu, ale pozor. Jo, za čtvrté bych chtěl ještě to ukončit skoro bajkou. První léta fungování České národní českého parlamentu, naproti, tam jak dneska snad je ODS, byla kancelář farmaceutické firmy. A zástupci farmaceutické firmy chodili do parlamentu a nechodili tím ráme. Tak už tam byli zavedeni. Takže tady můžeme zodpovědět tu otázku, kterou byste kladl, jestli tomu ty politici rozumí. Ne, určitě. Politici tomu rozumí, jako jsou ve všech stranách specialisté, kteří se tím zabývají. Nicméně musím říct, že tenhle bordel, který tady je dát do pořádku, to bude skutečně práce pro vraha. Ten, který přijde na ministerstvo, skutečně mu to nezávidí, protože takový bordel, jaký tady v lékové politice tady doteď ještě nebyl. To je první věc. Druhá věc je to skutečně ne o znalostech, ne o vůli, ale to o odvaze. Protože vy skutečně stojíte proti druhému nejsilnějšímu farmaceutickému průmyslu, vy stojíte proti zájmům různých lidí a tohle potřebujete, na to potřebujete mít podporu. A nejenom politickou podporu, ale podporu i lidí. Jo? Že to je stejná věc, jako vyřešit korupci, jako vyřešit všechny další věci.
Jo, jako osvícený diktátor, fajn, to je hezká věc, ale to já nechci. Jo, takže můžu vám říct, že jsou tady lidi, kteří vědí v těch politických stranách, co by se s tím mělo dělat. Ale oni hod nemají, necítí její podporu. Zkrátka je to jednoduše tak, že v bordelu se zkrátka neoliberalismu nejlépe daří, takže není zkrátka vůle ten bordel uklízet. Tak, jenom doplňující otázku, kdo je nějaký stínový ministr za zdravotnictví v sociální demokracii? Pan profesor Žaloudík. Profesor Žaloudík, který je teda teďka momentálně, protože původně to byl doktor Rád, jako, ten byl jako odstraněn z toho důvodu, protože kritizoval právě různá lidstva, takže jako proto jako byl vazebně stíhán, protože jako je jasný, že by neutek nebo podobně, nebo nemohl nikoho přemlouvat, ale jako kvůli tomu, aby bylo o jednoho poslance, a to velmi aktivního, méně. To je sice pravda, ovšem na druhou stranu zase profesor Žaloudík jako více spolupracuje, jak bych tak řekl, s tou praxí i s pacientama, a takhle teda jako myslím, že má jako pro pacienty je to snazší teda dobré tedy, takže my si nestěžujeme, ačkoliv teda jako, jak jsem na obranu teda Rád, a musím říct, že teda on nebyl jako uzavřen kvůli svým zločinům, z kterých je obviňován údajně, ale z jiných důvodů. No ale nicméně, naštěstí tedy profesor Žaloudík, myslím, plní tuhle tu funkci dobře. A čas jenom ukáže, jakou budu mít odvahu. No, ono to je ještě o jedné věci. Ono to je i o tom, že ten člověk musí mít za sebou někoho, kdo ho bude držet. Čili to není jenom o ministrovi, ale je to i o předsedovi vlády, je to i o dalších ministrech. A já jsem zažil, protože jak pan inženýr mluvil o doktoru Rátovi, tak jsem zažil jeho diskusi s tehdejším premiérem Paroubkem před nucenou zprávou. A tam dostal Paroubek otázku, postavíte se za mě? Všechno, co se teďka bude dít proti mně, když začnu cenou zprávu, kterou musíme udělat, neuhnete, dáte mi na to ruku, a Paroubek tu ruku dal a neuhnul. Čili ono to je i o tom, že ten ministr musí mít za sebou někoho, kdo ten boj s ním povede a kdo ho bude držet ve chvíli, kdy se na něj vylije kýbl špíny. A počítejte s tím, že proti tomu člověku, který bude chtít dělat pořádek, se ta nějaká špína vždycky najde, ať už pravdivá nebo nepravdivá. Tak, nějaký další dotazy? Já jsem se chtěl zeptat na konkrétní věc, kolik vlastně, o jaké peníze jde ročně, jo? To znamená, když je, já jsem slyšel číslo asi 60 miliard za rok, o kolik, kdyby zavládl pořádek, o kolik by se mohl ten, kolik by to asi dělalo, jaký jsou to peníze? To se nedá jako říct, že by to nějak radikálně se změnilo, protože jestli představujou u zemi, kde jsou ty náklady relativně vysoké, tak třeba 25% toho zdravotnického rozpočtu padne na léky, ale pod 20% je to těžko, aby se to dostalo. Takže, a nahoru to už vůbec by teda nemělo, takže vidíte, že to rozmezí teda, nebo to, jako si to kolísání není až tak obrovské, a je to srovnatelné, ten rozdíl je, co by se dalo ušetřit, tak to není jako zase zásadní částka, třeba kdyby se poctivě vybíralo pojistné od všech kategorií pojištěnců, tak by to bylo jako řádově stejné, teda, nebo srovnatelná částka, teda, která by se dala porovnávat. Úplně mnoho je ještě problémy v tom, že vám každý rok přibývají určité léky nové, které jsou samozřejmě drahé. Ten každý nový lék, byť třeba jeho rozdíl v léčbě, já nevím, 10%, tak ale je o 50% dražší. Čili neodnění to odpovídá to, že by o něco lepší lék byl o to stejnou věc dražší, on většinou bývá o víc dražší. Jo, ale musíte mít samozřejmě i peníze na tu novou léčbu, protože, jak říkáme jako lékaři, my nemůžeme tajit před svými pacienty nové účinné léky. Jo, i když ono jich asi moc není, ale jsou. A právě se to se týká spíše než těch léků, které vy si vyzvednete v lékárně, tak to se týká těch léků, které budete dostávat
nedej bože, když budete ležet v nemocnici s nějakou vážnou chorobou a u nich jsou ty ceny opravdu, opravdu diametrálně jiné a vysoké. A tam pán se zároveň. Ano, pan ze Suklu, pokud se správně pamatuje. Zeptat, jestli ta léková politika umožňuje, zaručuje to, že lékaři můžou léčit lege artis. Kromě toho, jestli zaručuje vůbec, že se naplní ústavní právo, tak to můžeme trošku rezignovat na nějaký ty problémy, ale jestli zaručuje ta státní politika zdravotnictví léčbu lege artis. Tak ti doktoři na rozdíl od nás většinou přísáhli na had a my jsme přísáhli na nějaký ideál jediný. Tak je, tak jenom k tomu poznámka poslednímu. To se jenom říká, já jsem přísahal socialistické republice, jo, čili žádná Hippokratova, ani to ne, žádná Hippokratova přísaha už dávno neexistuje a to je takový mýtus, mimo kterém Hippokratově přísaze je celibát, jo, takže to taky už nefunguje poněkud. Ale k těm lékům, k Algeatris, čím dál tím obtížněji se to dá dodržovat a z jednoho prostého důvodu, protože ono, to je zase trošku jiná věc a to je otázka úhrad ze zdravotního pojištění, které jdou lékařům nebo těm ambulancím a tam samozřejmě jsou ti lékaři omezeni, regulováni a děje se to, že když oni překračují některé regulace, tak pak jim to je z jiného, když se to znamená ze toho, co by měli dostat za péči, tak jim je to strháváno. Či oni dostanou méně peněz za péči, protože doplácí za léky, které dali svým pacientům. Jednoduším to. Takže ten systém je úplně totálně zvrácený. Jo, a to je ten problém, ke kterému dochází v poslední době, možná tady někde petice ze zachování kvalitního zdravotnictví. A to je přesně o tom, že vlastně hlavně ambulantní specialisté, ale nemocnice jsou na tom teďka bity. Protože tomu lékaři není zaplacený každý pacient, který k němu přijde. Čili podle těch úhradových mechanismů třeba 15. 10. pacient mu není zaplacen. A on má určitý průměr, který je daný tím, jak se choval předtím k těm pacientům. A když ten průměr překročí v těch lécích, no tak to zaplatí v podstatě ze svého. A do toho samozřejmě jsou i motivace od farmaceutických firem a další věci. Čili ten systém je strašně nepřehledný a každá z těch věcí je na samostatné téma, na samostatnou přednášku. Já bych, jestli můžu sama se zeptat, já jsem se chtěla zeptat možná pana Mrázka, vy jste tady říkal, že Státní ústav kontroly léčiv teďkon vlastně upustil od té své původní funkce, což byla tedy, nebo ne zcela upustil, ale přibyly mu funkce další a už nemá tolik kapacity na to, aby se staral o bezpečnost těch léčiv. A mě by zajímalo, jestli se to vlastně tedy, já mám pocit, že se poslední dobou docela objevují různý skandály, že třeba byly nějaká léčiva, která byla nebezpečná a jestli tedy se to projevuje vlastně v tom, co se pouští do oběhu, ta funkce toho SÚKLu. Podle teda jako našich pozorování, když mám mluvit za svaz pacientů, tak nedošlo k nějakému nebezpečnému zhoršení této situace, i když je samozřejmé, že v tom ústavu určitě jako více sil muselo být, nebo všechny síly, které se daly dát dohromady, musely být vynaloženy na tu práci s léky. Takže jako je možné, že třeba ta práce v oboru té nebezpečnosti léků není tak intenzivní, ale ono to souvisí, protože každý ten lék, když se projednává, tak musí mít studie. Má-li být nějak zařazen, má-li být nějak hrazen, musí být doloženo, že teda funguje a že je bezpečný. Ty studie musí být přesvědčivé. Tohle je ta věc, která zůstala tomu SÚKLu jako stejná, zabývat se těma studiema, posuzováním těch léků z tohoto hlediska, takže to tak moc nepřibylo a v tom musí pokračovat. Z toho nemohli nějak slevit. Takže jako já osobně se nedomnívám, že by došlo k zhoršení té bezpečnostní stránky, pokud jde o léky. A pokud jde o to léčení lege artis, tak tam nedejte se zmást tím, co se říká. Politici vám říkají, že musí se jako ty pacienti zatížit, musí se jim dát spoluúčast. Je to skvělé, když se zvýší spoluúčast, protože zbude na nákladné drahé léčení. Když se ty drahé případy
řeší rozumným způsobem a zváží se, co je jako účelné vynaložit na toho člověka, tak to zvýšení těch nákladů není až tak obrovské a rozhodně se to nemělo by řešit tím způsobem, že se některému pacientovi odepře tedy nějaká základní léčba nebo se mu nasadí nějaký velký doplatek. Tam totiž je ten problém, že samozřejmě přichází stále na trh a teda i jako nabízí se pacientům mnoho nových léků, ale ne všechny ty drahé léky nové má smysl použít nebo za ně zaplatit tu částku, protože když uvážíte třeba ty léky v onkologické oblasti, tak tam ta biologická léčba, když je nasazená, tak to znamená, že vlastně třeba chirurgicky už se nedalo to zvládnout, takže už nezbývá, než protože jsou postiženy okolní orgány, operačně se to nedá zpracovat, tak tam nezbývá, než ten nádor brzdit, aby nerostl tak rychle. Tím se podaří prodloužit život toho pacienta nějakým způsobem, ale jsou spory o to ve věci těch studií, jestli to prodloužení jsou třeba 3 neděle nebo 3 měsíce. Ale že by to bylo zásadní řešení, jakože úplně to odvrátí tu chorobu natrvalo, jako se říká, prostě je pacient vyléčen, když do pěti let neumře na tu rakovinu, tak tomu teda není. Hmm. Takže i za doby ještě, když existovala kategorizační komise, tak se tyhle ty věci zvažovaly a já osobně jsem odmítal ty úvahy, o tom se říkalo, že je třeba vyhodnotit, za kolik stojí rok života a ten, jestli jsou to 3 miliony nebo kolik. A když se spočítá, že teda život se prodlouží o 2 měsíce, tak jestli se za to vyplatí dát 1 milion, a že by se mělo říct, že teda ne, tak to, že už se na to pacienta nenasadí. Takže jako tímhletím způsobem v těch konkrétních číslech uvažovat, to teda my jsme jako odmítali, ale je přesto rozumné teda zvažovat, jestli ten lék za tu horentní cenu, který nepřinesl proti jinému léku žádný pokrok, tak jestli má cenu teda v této výši obrovské hradit. Se pokusím ještě doplnit, ono, tam je ještě otázka kvality života, protože při té léčbě může být kvalita života ještě horší než bez té léčby, čili to je jedna věc. Druhá věc, co se týče toho suklu, skutečně vás můžu uklidnit, že on celkem, co se týče kontroly, funguje, on už neregistruje většinu léku, většina léku se registruje centrálně přes Evropskou unii ve více státech, čili tam už ta jeho funkce není taková. Může se stát, že jsou stahovány léky z prodeje, protože se zjistí hold po jeho podávání, že má nějaké další jiné nepředpokládané účinky. A to se děje. A dokonce jsou i léky, které se stahují, protože se říká, že nefungují, a pak se za 5 let zase znova objeví v jiné indikaci, protože se zjistilo, že zase fungují na něco jiného. Čili to je takový živý mechanismus prostě toho systému. Proto se také vytváří a dělají ty studie, jak to říkal pan inženýr, že se ten lék průběžně kontroluje na ty indikace, srovnávají se léky mezi sebou, srovnávají se léky s placebem, pak se znova zpětně třeba ty studie, které se dělaly před 5 lety, znova přepočítávají, znova dávají ty výsledky z celého světa dohromady a třeba se zjistí něco jiného. Ale to je takový živý mechanismus, který tam skutečně je, takže se vám může stát, že váš lék je prohlášen za špatný a za 10 let dostanete na nějakou jinou diagnózu. A těch případů přibývá spíš tím, že se jako rozšiřuje tato činnost, že je více intenzivní jako to bádání v tomto zkoušení a ta kontrola, než že by jako přibývalo těch nebezpečných případů, které se jako unikly pozornosti. Spíš teda jako ta pozornost je větší teďka, takže se častěji na něco přijde a upraví se to. A pak by mohla přijít třeba jenom chyba ve výrobě u nějaké šarže. To se může stát. A to se může stát u čehokoliv jiného. Jo. Čili to je jedna věc, je velká věc, ten lék je nebezpečný jako takový a pak se stane, že při výrobě se udělala chyba při nějaké šarži a to sukl potom stahuje prostě z oběhu. Tam pán se hlásí. No, já bylím na Smíchově a tam u Anděla asi v okruhu 300 metrů jsou asi 4 lékárny. Já myslím, že je to tak i jinde.
jestli máte nějaký čísla třeba oproti roku 89, kolikrát je tu víc lékár? Strašně krát. Já bych řekl nejmíň třikrát. Hodně. To číslo možná neje víc, přibývá. No, ještě víc, no. No. Což znamená, že ta marže je tak vysoká, že se uživějí, i když třeba prodají těch léků míň. No. Ono to je v některých státech regulováno, že máte ochrannou zónu, třeba máte v Rakousku, že 500 metrů nesmí být jiná lékárna. U nás je největší průšvih, že máte lékárny na obou koncích nemocnice při obou vchodech. A pak máte ještě lékárnu v té nemocnici, což je nevýhodné pro nás, pro stát, který vlastní tu lékárnu, čili třeba kdyby byla ochranná zóna, že u toho vchodu by nebyla ta lékárna. Zase na druhou stranu, ale, všechno má své ale. Vy tam možná najdete ten lék s nižším doplatkem. Jo? Tak tamhle můžete, ano. Já jsem se chtěla zeptat, teď je poměrně diskutovaný téma, je očkování dětí. A chtěla jsem se zeptat právě, jestli existují kvalitativní rozdíly v těch vakcínách. Jestli se to dá třeba to očkování, pokud se rodiče rozhodnou očkovat děti, jestli mají výběr mezi různýma třeba firmama, o kterých budou tu vakcínu požadovat, a jestli jsou k tomu právě nějaký reference, dejme tomu. Samozřejmě, že jsou reference. Samozřejmě, já nejsem vakcinolog, čili já nejsem ani pediatr, takže některé věci tam. Je tam jasně daný očkovací kalendář, že se má očkovat. V některých případech je tam více věcí na výběr a nejlepší je v tomhle případě se poradit s tím dětským lékařem, že ten vám poradil. A samozřejmě na každý lék musí být studie. Bezpečné na začátku, to, že to funguje, že to je bezpečné a tak dále. A pak se zkoumají, říkám, ty léky navzájem. Jo? A pak máte i zkoumání třeba léku proti placebu, jestli to náhodou není jenom hra. Jo, čili ano, vždycky to tak je. Jo, ale v daném případě by nech se poradit zrovna s tím odborníkem, to znamená s tím pediatrem. Je potřeba podotknout, že ani žádnou vakcínu ten SÚKL nemůže prostě jít vakcína do používání, aniž by byla schválena, registrována teda na SÚKLu, popřípadě teda jinde, jak tady bylo řečeno, teďka přibývá těch centrálních registrací, která ta registrace v EU jako platí teda jako třeba v celé ploše EU. Ale tady bych chtěl u těch vakcín podotknout, že tam skutečně je nebezpečí, ale to nebezpečí nespočívá vlastně ani tak v těch výrobcích těch vakcín, jako ta spočívá v některých militantních matkách, které vlastně organizují jako odpor proti očkování, a to bez ohledu na to, že třeba to očkování je jaksi racionálně vhodné, protože oni argumentují takovým způsobem, který je evidentně nesmyslný, ale mnoho matek prostě na to naskočí, oni řeknou, proč by se proto očkovalo, když ta choroba tady, když ty děti nejsou tím nemocní, tady ta nemoc tady moc nevyskytuje, a nechápou, že právě proto, že se očkuje, takže se nevyskytuje. A taky tam není ta solidarita jako taková, protože jsou děti, které nejde očkovat, protože jsou v špatném jako zdravotním stavu, a ty jsou chráněny nepřímo tím, že ty ostatní děti jsou očkované, a tím pádem ta choroba v tom okolí není. Ale když by se polevilo a dali se navést ty ostatní matky, které mají ty zdravé děti, aby je nedali očkovat, tak ty choroby se zmátořej a potom nebude pomoci pro ty děti, žádné pomoci pro ty děti, které jsou oslabené. Já bych si dovolila když tak dát slovo tamhle paní, ta ještě nic dneska netu, se neptala. Já jsem jenom poslouchala. Já bych to vzala z jiné strany. Já jsem právník a sociální pracovnice Jana Chalupová. A já mám spoustu klientů, kteří nemají na léky. Nemají je z čeho platit. A když se podíváte na statistiky, tak největší procento příjmu chudých je na léky, na bydlení a pak teprve mají na živobytí.
já bych byla ráda, kdyby se tímto někdo zabýval. Já si dělám, co můžu, ale není toho moc. Víte, tohle je právě ten primárně politický problém, bohužel. Já vím, bohužel. Já vím, že je to... A já vám k tomu řeknu ještě jednu věc. On je to i nejenom, že to je gangsterství, že to je v podstatě mimo určitý systém 21. století v Evropě, že a pan inženýr Mrázek těch případů zná obrovské množství, že ty lidi skutečně přijdou do lékárny a když vidí doplatek, tak řeknou sorry, já ten lék nebudu brát, protože na to prostě nemám. Jo? A dokonce my jsme tohle znali ze Slovenska, kde to zavedli dřív než u nás a my jsme to těm politikům říkali, pro boha nedělejte to, protože takhle to dopadne. Čili tam je ten individuální přístup, individuální osud toho jednoho člověka. Myslím si, že v 21. století by neměl být žádný člověk, který by kvůli financím neměl mít přístup k léčbě. To ale, máme v ústavě. Já vím, ale víte, co je ještě problém? On je to i ekonomický nesmysl. Protože ten člověk, který kvůli tomu doplatku si ty léky neveme, tak potom je dražší na léčbě, třeba v ústavu, v nemocnici. Jo, či ono to není ani výdělek pro ten systém. Jo, takže tohle je jenom prostě sviňárna na lidi. Takže jsou systémy, kde je to bráno podle příjmu, když už to chtěli udělat, mohli to udělat procento příjmu, to jsou státy, kde to mají. Samozřejmě bylo by fér, kdyby byla sociální klauzule. To znamená, že ty lidi s nízkým příjmem a většinou důchodci jsou od toho nějakým způsobem osvobozeni. Jenomže oni argumentovali tím, a to mají pravdu, že tady těch lidí díky těm výši důchodů, kteří by se do toho sociální, do té klauzule dostali, by bylo příliš mnoho, že by ta takzvaná regulace nebyla účinná. Tak pak se to nemělo vůbec zavádět. Danou chvíli. Jo, chtěl-li někdo, protože jsou skutečně názory odborníků, kteří říkají, nějaká regulace má být, jo, ale to je věc jiná. Je to rozhodnutí politické. Bohužel není milion lidí v ulicích, není demonstrace žádná, není generální stávka, čili no, a vemte si, kolik lidí toho hodného knížete volilo. Tak pan Mrázek nám tady ještě komentář. Doplnil bych tomu tolik. Teďka nedávno skupina poslanců podala k ústavnímu soudu podání, kde reklamuje teda některé ty věci týkající se poplatku, zejména teda také standardu a nadstandardu, teda rozdělení péče na tu péči pro bohaté a péči pro chudé a také tu penalizaci těch zařízení, která tomu člověkovi, na kterým vidějí, že prostě to nemá a že to je sociální případ, tak mu prominou ten poplatek, tak tomu hrozejí jako obrovskýma pokutama. Tak proti tomuhle tomu ta skupina poslanců dala protest, jako znesla teda námitku ústavnímu soudu, dala návrh na zrušení těchto škodlivých jako paragrafů a říkám vám to proto, protože nastal tady jakýsi pro nás překvapivý moment, protože se na nás obrátil soudce zpravodaj. Zpravodajem tohoto podání teda je pan soudce Nikodým a ten se k mému překvapení teda obrátil i na svaz pacientů, abychom se k tomu vyjádřili. Já jsem nad tím žasnul, ale můžu vás ujistit, že jsme vypracovali velmi, velmi pěkné jako vysvětlení a podání panu soudci, jak se toho použije nebo k čemu to bude, Bůh ví, no ale prostě nějakým způsobem to tedy, něco se v tom dělá. Já ještě k těm doplatkům, to jsou opravdu ty rozdíly v těch doplatcích, v těch lékárnách tak nápadné, že stojí za to třeba obejít 5 lékáren? Hele, stojí. Nebo pohutík, já nevím. Ona tady jsou dva názory. Lékárníci sami by rádi zakonzervovali doplatky ve všech lékárnách, aby byly stejný. Já se toho, jako pacient, by to bylo na jednu stranu jednoduchý, nemuseli byste o tom přemýšlet, přišli byste do první lékárny a měli byste tam lék prostě se stejným doplatkem. Druhá věc je, že je to i jejich obchodní politika. To je jejich konkurenční politika a máte skutečně lékárny třeba řetězce, které mají na to, aby těm pacientům to dávali s nižším doplatkem. Čili v danou chvíli si myslím, že to je možná výhodnější to nemít zakonzervované a takto si zjišťovat prostě bohužel ty ceny. Je to pro vás, je to pro vás. Já vím, že to je, druhý je, že ten doktor to sám neví. Já když sedím v ordinaci, tak nevím, jaký mají doplatky na ten konkrétní lék prostě v nějaký lékárně na druhé straně Prahy.
Jo, čili tohle, to je pro toho pacienta je to poněkud obtížnější, ale zase mu to dává tu možnost, že najde ten lék s nižším doplatkem. Mně se i stala taková pozitivní věc, že jsem právě v jedné lékárně přišel s receptem a měl jsem doplácet asi já nevím, 300 korun nebo kolik. A ta dívka tam, ta lékárnice, mi řekla, no vemte si tenhle, tohleto generikum, jo, kde nedoplácíte nic. A to jsem jí opravdu jako obdivoval. Jestli za to nebyla pokárána. Tak, prosím. Je to jeden z omylů, které, ne tohle to, co říkáte, ale teda na tohle téma, jako jsme tady zápasili s tím omylem, že lidé říkali, zaveďte jednotné ceny, to je zhouba teda pro pacienty, protože tím se vyřadí právě ten konkurenční účinek, kde aspoň někteří pacienti, kteří se k tomu dostanou, tak ušetří. Já jsem osobně testoval teda, protože požírám také dostatečné množství léků, tak jsem měl možnost jako sám a rodina vyzkoušet tyhle ty praktiky těch řetězců a jednotlivých lékáren, které nabízejí různé výhody. A zjistil jsem, že třeba ten řetězec Max, že je to velmi racionálně udělané, na první pohled to nevidíte, protože jestli ten vzorec pro výpočet úhrady je tak složitý, že ten doktor sám dopředu neví, jak to dopadne, a teprve v lékárně to dají nějak do počítače a ono to nějak vypadne z toho, tak stejně tak neprůhledné teda je to, pokud jde o ty výhody, které poskytují ty jednotlivé lékárny. Ale když jsem to tak testoval, tak jsem zjistil, že ten řetězec Max, že v podstatě není možné ho obvinit, že by činil něco nepravého a že dokonce teda je to skutečně teda pro ty zákazníky výhodné. Blbé je pouze to, že samozřejmě ne všude mají tu lékárnu, která by slevovala tímto způsobem. Je jasné, že ten řetězec, ta lékárna, že sleví ze své marže. Oni tam mají tu marži, ta marže je veliká. No ale oni za tu cenu, že získají víc zákazníků, tak z toho popustí nějaké peníze. No kdyby popustili všichni tolik peněz, protože zřejmě mohli by vystačit s menší marží, no tak by bylo jako lépe, no ale není teda. A tady je zase jenom ještě další riziko, jak to není nic bez rizika, že ten doktor Max vám ovládne celý trh. Že zlikviduje konkurenci a ovládne celý trh, a jak se říká, monopol kapitálu je horší než monopol státu. A pak ty ceny půjdou zase nahoru. Jo? A to je to riziko, který bohužel tady je, a u těch lékárníků se to už skoro stalo. Jo? Tam už je to bohužel problém a to dnes to se chystá i na lékaře přes jednu zdravotní pojišťovnu, ale to je téma na další přednášku. Já to neřek. Tak, Já jsem se chtěl zeptat, jestli platí ještě to pravidlo, že na určitou diagnózu vždycky existuje lék bez doplatku. Mně se zdá, že není. Jo, že už to prostě padlo. To pan Žiž už vysvětloval, že to tak úplně není 100%. Ono to záleží na tom, jak jsou stanovené ty skupiny těch léků. To znamená, že vy můžete mít že v té skupině je více diagnóz a zrovna na tu vaši diagnózu, protože v té skupině je jeden lék, který je bez doplatku na tu vaši diagnózu, to zrovna tam není. Jo, nebo na tu vaši speciálnost při té chorobě, čili není to tak úplně, to pan inženýr předtím vysvětloval, navíc ono to nefunguje, protože ono tam bylo, předtím se pojišťovny dohadovaly s těmi výrobci o snížení ceny, aby ten lék byl bez doplatku. To byla potom taková dohodnutá maximální cena. Jo, byly tam v tom ty pojišťovny celkem aktivní. Teďka v tom chaosu, který je, tak jako prostě nikdo neví, co s tím. No, je to třeba lék, který dlouho teďka byl s tím ten problém, to je Mikardis Plus. To je lék, který je na srdce a je teda podle nejrůznějších dotazů odborníků jsem zvedal, že nevědí, jak by se, teda že by byl nějaký jiný, že by se to dalo nějak jinak. A přesto
doplatek na to byl obrovský. Takže postupovalo se tou cestou, že ten doplatek přece jenom je teďka o něco nižší, ale pořád ten lék není, zkrátka vyřešeno to není a je to následkem toho, že i ten SÚKL, když tohle to uznává, že by se to mělo dát do pořádku, tak není schopen v rozumném čase to zkrátka udělat. A on navíc se tam ještě kombinuje vlastně, že vy vlastně, když přijdete do té lékárny, tak nevíte, jestli platí, co platíte všechno. Je tam poplatek a doplatek a vám dostanete stejnou cenu. Dostanete jednu cenu, jednu cifru, čili v tom doplatku je poplatek. Matek. A teďka ono se to nějak ještě mění, protože tam ten doplatek něco mění na tom poplatku. Prospektive ten poplatek mění na tom doplatku, čili to je tak chaotický. Jo, místo toho, aby se to prostě zprůhlednilo, aby se dobře řeklo, pojďme, máme manipulační poplatek za něco. Tečka, konec. Nebo v Rakousku mají, že se platí léky do určitý ceny. Tam jak já to bylo 10 šilinků. Do 10 šilinků si to pacient platí sám. Co je na 10 šilinků, platí pojišťovna. Čili vy zaplatíte vždycky jenom 10 šilinků. Jo, samozřejmě se to dá stanovit. Prostě samozřejmě jako zase představa o tom, že bude 100% zdravotnictví zadarmo. To je taky asi mimo realitu úplně. Jo? I když se dokážu představit, ale bylo by to hodně, hodně složitý. Fakt hodně, hodně složitý. A jsou ale systémy, které jsou k vůči těm lidem šetrný. Ale funguje to. Bohužel u nás ne. U nás to bylo nastavené všem, bez rozdílu, děti, starý lidi. Prostě úplně jedno. Úplně jedno. A oni to ještě udělali tak geniálním způsobem, že postavili lékaře proti pacientu. Jednoduchým způsobem. Ve většině států jsou ty manipulační poplatky nebo ty poplatky, které se platí u těch lékařů, ne v lékárně, ale u lékařů, jsou příjmem zdravotní pojišťovny. Proč? Protože oni nechtějí udělat toho lékaře závislého na vybírání toho poplatku. Jo? U nás tomu tak nebylo. U nás těm doktorům buď přímo snížili, anebo nenavýšili úhradu za jejich práci a řekli, vy si to doberete na těch poplatcích od těch pacientů. A ty peníze zůstaly tomu lékaři, který samozřejmě zdaní, těch 30 korun zdaní, ale zůstane mi to. Pak se stala dokonce geniální věc, která se stala u pediatrů, kdy jim snížili tu úhradu a pak jim vzali ten doplatek, teda ten poplatek. Takže oni přišli o ty peníze. Tak, ano. Tak teď nevím, jestli se tam nehlásili dva vzadu. Ne, tak asi jenom vy, dobrý. Tak poslední, ano. kolečku salámu, jo? Jestli mi rozumíte, salámová taktika. My se tady bavíme o drobnosti. Cílový stav je privatizace, zdravotnictví, léčit bohatý. Cílový stav je jako Spojený stát. Tam je 11% dětská úmrtnost na Kubě a u nás je 5,5. Proč je to na Kubě, to nevím. Socialistické zdravotnictví. No, máte pravdu, že to je jenom jeden díl z té skladačky, ale pozor. Ještě by dodal. V Americe se zkracuje lidský věk. U nás, pokud ještě dožívá to zdravotnictví, které vzniklo před kolika, 60-70 lety v Británii, teď to všichni vydávají za socialistický, ne, to je evropský zdravotnictví, se lidský věk prodlužuje, což je odrazem kvalitní lékařské péče. To je to, v čem jsou peníze. To není tak, že v tom máme pokračovat. V tom jsou peníze, tak prostě i ten malý stát, který má 10 milionů, tak to je. 10 milionů obyvatel, je to kolik? 300 miliard, potenciálně 600. Ty chudí, ať jdou do prčic, budou mít stejný zuby, jako když vystoupíte v New Yorku z letadla, tak uvidíte ty bez zubí. Když půjdete do Jugoslávie, to úplně stejný. To je cílový stav. A my se tady bavíme o ty drobnosti. Musíme odmítnout celý koncept zdravotnictví, který tady je. Jiný řešení. Já vás doplním ještě o jedné věci. I to zdravotnictví je jenom jednou malou částí. A jo, bezesporu. Čili ono to není jenom o zdravotnictví. Já říkám, jak jsem říkal, vy nevyřešíte systém zdravotnictví bez toho, že byste vyřešil některé věci obecně ve společnosti. A já vám zase jsem schopný dokladovat, že třeba v tom zdravotnictví to ještě funguje díky vnitřní etice toho systému. Jo? Ty doktoři jsou atakováni prachama. Jsou atakováni prostě problémama s pojišťovnou. Ale furt si myslím, že ten systém zdravotnictví díky ty vnitřní etice těch lidí, kteří tam pracují, tak funguje. Ale je to otázka sociálních služeb, potom paní může vést hovor, jak chce. Je to otázka bezpečnosti, dopravy, všech těchhle z těch věcí. Ono to je provázaný, protože když se ruší dopravní obslužnost, tak se lidi nedostanou k doktorovi. Jo? A ono je to všechno ze všim, prostě ano, ten stát se privatizuje kompletně celý. Tečka, konec.
když mluvíme o tom systému, tak je to vlastně, on se vlastně privatizuje celý stát. Možná, že by bylo dobré zde připomenout úvahu Ilony Švihlíkové, která říká, že jsme kolonizovaní. Ty kolonizaci patří to, že ti, co tady vládnou, jsou jako pravdorská buržoázie, která je za to odměňována, sem tam Julí nepřiveme nemocnici, Brandejce, nevíme, jestli ještě vyšší. Takový dobrý pozemky, jo, tak ty dostanou takový dobrý odměny, no a my se tady bavíme vždycky o těch drobnostech. Souhlas. Souhlas. A ještě jsem chtěl říct s těm lékům, ono se někdy zdá, že se nemá používat ten drahý lék, ale ta medicína, ten až jak vyřekl, slepý cesty jsou dobrý, jo. Ta medicína vyžaduje, aby se na více pracovčích testovalo více věcí, protože potřebujete ty lidi, na více pracovčích je přece absurdní, aby byla v tom Praze třeba jenom jedna fakultní nemocnice, čemu to asi taky chcete, musíte mít víc týmu, musíte to zkoušet, ty lidi musí být motivovaní i odbornou soutěží, nejenom tou soutěží o ty peníze. Takže ten systém je zcela celý zhoubný. No, ale zhoubný ještě v jedné věci ze strany těch zdravotníků, pardon, pane inženýre, hnedka dám slovo, je v tom, že my jsme hnalí do konkurence. Ono v systémech, které jsou regulovaný a v systémech, které jsou veřejný, tak ta konkurence je často prodražujícím prvkem. Jednoduše vysvětlím proč, protože třeba pojišťovny, když se mají konkurovat, tak se to řeší tím, že si zaplatí víc PR, zaplatí si víc reklamy, která se platí z těch peněz. Ale oni si moc konkurovat nemůžou. Naopak, co se týče zdravotnických zařízení, tak by to mělo fungovat na váze spolupráce a ne konkurence. Prostě určitá hierarchizace, dejme tomu nemocnice prvního typu, druhého typu, tady to, kde se bylo. Každý dělá to, co umí, prostě když to neumí, tak to pošle prostě tomu, kdo to umí a je to o spolupráci. Ale my jsme hnaní do té konkurence, která má všechno vyřešit, bohužel. Tak je potřeba tady říci, že jako svádět to na nějakou ideologii je celkem zbytečné, protože úplně stačí, když by se dodržovala ústava. My máme krásnou ústavu, která, když by se realizovala tak, jak je to tam napsáno, tak by to zdravotnictví bylo úplně v pořádku a nebyl by žádný prostor pro nějaké uhybání. Ale ve skutečnosti v některých směrech je to porušeno už absolutně. Takový směr je stomatologie. Stomatologie je jako veřejné zdravotnictví prakticky úplně zlikvidována. Tam už nezbylo teďka po té, co se přestali hradit amalgámové plomby, tak tam už není vůbec nic, čeho by se dalo chytit. Takže cesta je k tomu, aby v parlamentu byli takoví poslanci, kteří by trvali na dodržování ústavy a zákonů o lidských právech. Těch je několik a tam všechny ty věci, jako třeba rovný přístup k zdravotní péči a že se dětem nesmí bránit v přístupu k zdravotní péči a tak dále, zase v úmluvě o dítěti a tak dále. V takových, všecko je tam popsáno, není potřeba nic vymýšlet, stačilo by to realizovat tak, jak to dávají tyhle ty zákony a ústava. Ale jak dosáhnout, to je teda jiná otázka, je jak dosáhnout toho, aby proto byla vůle. Takže to je jako jiná věc. Je jisté, že ta vláda, která teďka je, tak je tomu absolutně na překážku, protože tam všechno směřovalo jenom k už zmíněné amerikanizaci toho zdravotnictví. Já jsem jako otevřel korespondenci před časem s prezidentem Obamou, ale doopravdy, jako abyste nemysleli, že jako se vychloubám, prostě jako svaz pacientů jsme mu psali, poukázali jsme na to, že vlastně my se snažíme udržet to, o co on by měl jako usilovat, aby nastalo, protože on to nemá, kdežto my jsme to měli a chtějí nás o to připravit. Od té doby jako koresponduju, dostávám tak třikrát do týdne zásilku, teda e-maily z Bílého domu, kde mě informují o tom, jak se věci mají, jak to pokračuje, co se tam děje, i v jiných otázkách teda. Takže vím, o čem mluvím. No a jestliže tam konzumovali pojišťovny 50% toho, co se zaplatilo na pojistném, a Obama svýma opatřeníma
jim to scrollnul na 20%, že 20% by jim mělo stačit. A my víme, že k provozu těch pojišťoven 3% jsou dost. Tak tady vidíte jako ty obrovské rozdíly. No a když to stáhl na těch 20%, tak po něm vyjeli a začali teda mu dělat velké potíže. Jak si to mohl dovolit, tohleto. No tak pochopitelně, když máme tady vládu, která má v té Americe jako příklad, který chce následovat, no tak je to jasné, že to vede tam, kam teda lidi to nepotřebují, aby to vedlo. Nebo nesmějí jako to chtít. No a jde teďka o to, jak to udělat, aby to bylo jinak. No. Tomu je snad institut ústavní žaloby, ne? Jako, nebo můžu když tak tamhle, jsme měli pána, který se hlásil. No, jo, tak prosím. Jmenuji se Honza Vachovaček, pracuji v Ústavu analytické chemie. Takhle z Akademie věd mám nejblíž k dohledu ten konec tvorby cen léků, o které tady ještě nebyla řeč, to je ten začátek jejich výzkum a vývoj. Už tady byla řeč o tom, že problém se zdravotnictvím vůbec a s cenami léků je daleko širší, že má celospolečenské souvislosti a kořenem všeho zla je ta ideologie, podle které všechno musí být založeno na zisku a všechno musí být privatizováno. Byla řeč o tom, že souvislosti jsou mezinárodní a že třeba je skonitá, která byla ještě hůř než u nás. V tom výzkumu jsou problémy celosvětové. Vypadá to tak, že asi nejlepší by bylo celý ten výzkum znárodnit, zrušit především duševní vlastnictví, zejména patenty na léky, výzkum platit výhradně z veřejných peněz, mít ho pod veřejnou kontrolou a všechny léky vyrábět jako generika. Takže z tohohle pohledu jsem se chtěl zeptat, jestli máte přehled, dokonce existuje nějaká analýza, co všechno by bylo vhodné znárodnit, za prvé, a za druhé, jaké jsou mezinárodní souvislosti. Byla řeč o tom, že Americe je to horší než u nás, čili jak si stojíme v mezinárodním srovnání, jaké jsou trendy, a tedy co z toho pro nás vyplývá, jestli máme vůbec šanci tyhle ten směr toho ničení zdravotnictví a prodražování nějak zvrátit. Jestli by to nechtělo opravdu co světovou revoluci, nebo dokonce globální termonukleární válku, která vyhladí lidstvo a začne úplně odčát. Jo, jestli to chce určitě ještě tamhle pánu za ruku doplnit. Já bych se chtěl zeptat, existuje literatura, která prokazuje, která rozebírá nákladovou složku léku. A chci se zeptat, jestli máte o tom nějaký povědomí, referoval byste o tom. Někteří autoři uvádí, že má největší nákladovou položkou těch léků na ten výzkum přináší stát. Jo? A myslí tím samozřejmě vysoké školy, myslí tím státní zakázky. Takže jak ty farmaceutické firmy uvádí, že oni nesou ty náklady, tak to asi není pravda. Tak, takhle. Co je problém? Problém je v tom, že většina farmaceutických firm jsou globální farmaceutické firmy. To už nejsou ani americké, ale jsou to globální farmaceutické firmy, spojená švýcarská, americká firma a tak dále. My máme prakticky jenom jednu firmu, tady bývalý Zentiva, která, nebo léčiva Zentiva, že jo, která dělá hodně generik. Ta v podstatě originální léky už dělá, tuším, že minimálně. Pak máte ty další řetězce, ty už celkem jdou řešit. Říkám, jeden distributor státní, jsou systémy národní zdravotní služby, kde i lékárny jsou prostě licencovaný státní, nebo je ten systém prostě, kdy to uděláte, ten kšeft je menší, to znamená, vy dáte za to vydání léku, ne za tu cenu toho léku. Čili ono to jde parciálně vždycky nějakým způsobem řešit. Ale to, co vy říkáte, no to je pravda, ale bohužel my tady řešíme problémy České republice a myslíte si, že by byly, kdyby bylo milion lidí v ulicích? Nebyly. Vyřešilo by se to. No ale to je jako to řešení, buď najdeme nějakého revolucionáře, ale z toho revolucionáře může být vždycky Stalin a může s ním být Hitler a může být, když to převezme, ta rizika... Může být Masaryk. Cože? Může s ním být Masaryk. Nelejme jenom Masaryk. Počkejte. Může, ale jsme řekli tři jména, čili to už je 33% rizika, 66% rizika, že to bude Hitler a to. Jako tohle je nebezpečná cesta. Jo, nejbezpečnější cesta by byla, kdyby se o to postarali sami lidi, ale ty lidi fakt se o to nepostarají. Jo, víte si, kolik lidí sem chodí na ty diskuse. Reálný milion lidí. Takhle, samozřejmě teda
jednoznačné je, že tak, jak se to dělá a kam to směřuje, takže to je špatně. Takže minimálně je potřeba, jak si zastavit to špatné směřování. Pak je potřeba to opravovat, ale podle mého názoru teda, jako volil bych cestu evoluční a tvrdím, že i ten Masaryk nepostupoval tak, že by jako prostě zrušil kde co úplně všechno, nýbrž, že to vlastně se snažil nějak přeorganizovat a nasměrovat teda tak, jak by to mělo fungovat, jak by to mělo jít a ne zcela se mu to podařilo taky, budiš řečeno, že teda ty zápasy probíhaly a můžeme jenom konstatovat to, že to, co bylo na začátku a co bylo na konci, jak on přebral republiku a co teda nakonec, jaký odevzdával teda, když umřel, no tak, že tam byl naprostě obrovský rozdíl, tam byl strašný krok dopředu. Na rozdíl od toho, co vidíme tady, když byla přebrána tato republika v 89. 90. a kam se dostala teďka, tak bez ohledu na to, že bychom zkoumali, jakým způsobem se k tomu došlo, tak vidíme, že ten výsledek je diametrálně odlišný. A že teda je možné díky tomu, že existuje jaksi ten příklad, který byl jako povzbudivý, ten poukaz na tu první republiku, jak fungovala a kam to dovedla, tak to dává naději, že když se to nedělá úplně špatně, stejně tak, když se podíváme do Skandinávie, ale i do takového Skotska, kde by se to neřeklo, tak vidíme, že ty vlády pracují způsobem tak, aby to bylo pro lidi. A to, kdyby se dosáhlo tady, tak nebylo by potřeba úplně předělat, ani by to nebylo radno, způsob, jakým se zachází s lékama rázem, ale bylo by zapotřebí nedělat další chyby a snažit se napravovat ty, které byly předtím. Se zdravotnictvím je to tak, probíhá celou tu dobu, co já pamatuju za dobu svazu pacientů, to je vlastně od roku 95 do teďka, tak my jsme se snažili právě o to, aby se ty věci dělaly rozumně. A nedařilo se nám to a nedařilo. Nakonec zvítězili Schneidři a podobní, kteříž to jako to přivedli do toho stavu, který je teďka. A když už jako vykonali své zhoubné dílo, tak za to inkasovali a odešli do, jako na jiné působiště. Takže nemůžu oni neodešli, říct, oni zůstali. Neměli bychom ztrácet naději. Oni neodešli, oni zůstali a ještě posílili v tom zdravotnictví. Tamhle pán se už hlásil další čas. Napište tomu Obamovi, to, co říkal ten pán, jako, že by se to všechno mohlo znárodnit. Ne ten výzkum, ale ten farmaceutický průmysl celý. Když oni třeba v Americe rozebrali ten genom, že jo, tam byla taková diskuze, to všechno financoval stát. Že jo. A jako by to dali k dispozici, a jsem si dal jako debatu, jak se na to vrhly ty firmy, a už to prostě tam ta slečna jedna to nechápala, jak je to možný, že to celý financoval stát. Takže to potom jako využívají ty firmy k tomu soukromému zisku. Další, že se snažili jako i ty přírodní recepty těch indiánů, nebo co to bylo, taky se to všechno tak už si vydělali dost, napište Obamovi, ne to znárodní všechno prostě. A evoluce ne. Tady je tohle své nereální řešení, že jo? Pojďme řešit to, co řešit můžeme. Pan Mrázek nám řekne, jestli by třeba to napsal panu Obamovi. To tak jako výsledkem té korespondence, jak tady byl ten dotaz, byl ten, že to, co jsme teda tušili, že jako možnosti toho Obamy jsou velice omezené a že kritizovat ho odsaď je lehko. No my jsme ho teda nekritizovali, my jsme mu jako radili, že vlastně by měl usilovat o to. Podstata byla ta, že jsem říkal a psali jsme mu teda, že jestli se mu podaří udělat pojištění, které by bylo jako v režii státu, zdravotní pojištění,
které by mělo mnohem menší teda jako ztráty než těch 50%, dávalo těm lidem více a zahrnulo to obyvatelstvo jako veškeré do toho, takže tím, že on nemusí rušit prostě tu soukromou sféru, že úplně stačí, aby jako konkurence se tomu postavilo to státní pojištění a tím pádem, že věc bude teda vyřešená. Že vlastně my bojujeme o to, aby naopak tady nebylo to veřejné zdravotní pojištění učiněno soukromým, až to by byl teda definitivní konec našeho veřejného zdravotnictví v tom smyslu, jako známe, jak jsme ho znali. No a on teda trošku se v tomhle směru snažil, ale narážel velice tvrdě. A to, co oslavovali, když mu schválili zákon, který my bychom považovali za velice polovičatý a nedostatečný, tak tam byly veliké oslavy v Americe z toho. Že se tohleto podařilo, to bylo považováno za ohromný úspěch toho Obamy. Přispělo to k tomu, že byl znova zvolen taky. A vorit by taky ne proti takovému fašistovi, jako je Romney. Tak, tady nebudeme řešit vnitroamerické problémy, to opravdu jako je sranda. Já mám trochu odbočující nicméně dotaz, který ale přece nějak s tím souvisí a který mi vrtá už léta hlavou. Jak jsou léčení a ošetřování bezdomovci? To by mě opravdu zajímalo. Stejně jako kdokoliv jiný. Stejně jako kdokoliv jiný, za ně platí pojištění stát. Stejně tak jako jste nezaměstnaný. To je hezký, jo. No je to tak, je to prostě jako nezaměstnaný, stejně jako nezaměstnaný, stejně jako matky na mateřské dovolené, stejně jako děti, to jsou takzvaní ti státní pojištěnci. Pravda je, že města platí čím dál tím míň, že péče těchto lidí je nejdražší a nejdražší je z toho důvodu, protože logicky třeba v případě starých lidí, tak jsou mnohem nemocnější než ti mladí, což je zákon života, nikoliv jejich vina, jo, ale ten stát za ně platí méně, než by měl. A v podstatě, když si... U nás je to tak, že vlastně, když vám přivezou člověka do nemocnice, tak je jedno, u jaké pojišťovny, je jedno, jestli to je bezdomovec, je jedno, jestli to je nezaměstnaný, je jedno, jestli to je milionář. Ten systém takto nastavený formálně je. Jestli tam potom jsou ještě jiné věci, tak to je otázka jiná. Nicméně, já jsem se takhle aspoň vždycky choval v nemocnici, když jsem pracoval. A těch bezdomovců mi tam vozili na tu internu docela dost. Je to člověk. Tak teoreticky je to tak, jak pan doktor říká. Prakticky, že by s ním zacházeli s tím bezdomovcem tak úplně stejně jako s jiným, to tak úplně není. Dokonce teda, jako jsme zaznamenali případy, kdy to dopadlo jako tragicky. A je pravda, že třeba takový profesor Pavko nebo podobní se ptají, ne že bych jako mluvil proti němu, ale prostě je to jeho názor, že přece není možné člověka, který přijede Mercedesem do té nemocnice, s ním zacházet úplně stejně jako s tím bezdomovcem. Tak to je jako tahle ta věc. Ale jinak pokud jde o tu praktickou stránku věci, tak tam není ani tak problémem to nemocniční ošetření, kdy teda už jde o záchranu života nebo o jako vážný stav toho pacienta, tak tam potom skutečně ještě zatím tady se udrželo to, že se ten člověk veme a snaží se s ním něco udělat a ne teda, že by řešili tu otázku, jestli ho mají pohodit nebo nepohodit. Takže to ještě zatím jakž takž je, ale problémem větším je běžná péče taková, jako je praktický lékař, tohle to o prevenci nemluví ani. Tam je potom ten problém, že ku podivu se najdou lékaři, kteří jsou ochotni speciálně s touto klientelou pracovat, takový jsou, ale největší potíž je s provozovnou, kde mají působit. Prostě ordinace a tak dále, protože to je jako zajistit tohleto a zařídit to, aby to fungovalo, to je horší a potom, aby taky v těch místech, kde se těch bezdomovců hodně vyskytuje, tak aby to bylo v dostatečné míře zajištěno, tak s tím jsou problémy. Tak, jestli můžu, vy jste se tady to hlásil ještě předtím, tak... Já jsem chtěl jenom malou poznámku právě za ty státní pojištěnce, protože těch přibývá nezaměstnaných důchodců, dětí
a za ně potom teda se ty pojišťovny dostávají do dluhů. A četl jsem takovou zajímavou větu, možná bych to tady řekl, že pokud nezničíme tento fašizující korporátní kapitalismus, tak on zničí nás. No, to je jedinou větou, kde jsem to někde četl. Je to prostě, je to... Nemá cenu se obracet na Obamu, prostě tohle se budeme muset vyřešit tady sami. To je otázka naše, Obama to za nás nevyřeší, já se obávám, že to nevyřeší ani ty politici. To je nedorozumění, my jsme na Obamu, že... Ne, to nebylo na vás, pane Číre, ale to bylo tak, že pan kolega tam říkal, že má, že ten Obama jako to... Tam to my jsme mu nabízeli v podstatě pomocnou ruku, my jsme mu radili, ne, že jsme chtěli od něj pomoct. Že to by bylo nedorozumění. Fakt je, že zase naopak, jako, naopak některé zdravotní americké pojišťovny radili Julinkovi, že jo. Ano, jistě, Kaiser Permanente a podobně, takže to je jako trošku obráceně, no někteří to považovali za troufalost, ale podle těch odpovědí a reakce teda Bílého domu bych řekl, že jsme se celkem trefili. Možná vám odpověděl dřív než ministr Heger. Ještě se zeptal pana doktora, jak se dívá na ty výhody pana doktora Hnízdila. Jestli je ta péče... Je možná, že to hodně složitá. No, je to kolega, dobře. On má trošku jednodušší situaci, než mají někteří ostatní doktoři, protože on moc léku nepoužívá. Jo, čili jemu se to říká docela dost dobře. Samozřejmě má v některých věcech trošku pravdu, že těch léků, nebo ne trošku, protože těch léků se dává zbytečně moc. Těch důvodů může být milion, může to být jak na straně lékařů, může to být jak na straně pacientů, protože zase představa, že když přijete k doktorovi a nekončí to předepsáním léku, tak ten doktor je nějaký divný a hodně zjednodušuju. Jo. Ale my jsme zvyklí a mělo by to tak být, prostě pracovat s důkazama, tomu se říká medicina založená na důkazech, jo, evidence-based medicine, to znamená, když vy máte důkazy, že ten lék pomáhá, máte na to obrovský studie a máte pacienta s tou diagnózou, tak ten lék dám a nebudu ho hladit po bříšku. Jo, čili ta celostní medicína samozřejmě je to... Tam je, v čem má doktor Hnízdil pravdu, je otázka přístupu. Jo, ten přístup je... Není ideální, on se to pan inženýr Mrázek samozřejmě z druhé strany potvrdí. Ale ono se to totiž ono to je složité, zase další téma na jednu přednášku. Jo. Ono to není tak jednoduché, vemte si. Z pacientů se dělají klienti, jo, business. Mezi nás a pacienty se staví různý stěny z přístrojů, z monitorů. Medicína se obrovským způsobem specializuje. Ten doktor, který se vykecává s pacientem na pokoji, je divnej, protože nepřináší kódy, měl by někde vyšetřovat a sedět u nějakého monitoru. Nejméně věcí je čas na to, prostě si s tím pacientem promluvit. Čili ono to není tak úplně jednoduchý téma. V tom má kolega Hnízdil určitě pravdu. Tak. Jo, ale není to zase tak zlý. My už budeme muset pomalu končit. Můžu si ještě dovolit jenom já poznámku, jak byste říkal, že vlastně tedy ty pojišťovny se zbavují, nebo teda se zbavují takhle, ty pojišťovny neuvěřitelným způsobem se zadluží právě na určitých skupinách lidí. Já bych chtěla jenom upozornit, využít té příležitosti tady, že naopak se zbavují i lidí, kteří by naopak mohli do toho zdravotnictví velice dobře přispívat. Já teď konkrétně mluvím o cizích státních příslušnicích. Říkám to z toho důvodu, že mám v rodině jednu toho takového cizího státního příslušníka ze třetí země tedy, což znamená mimo EU. A tito lidé naopak, těm je veřejné zdravotnictví upřeno v naší zemi. A přitom jsou to většinou mladí lidé, kteří tady pracují. A tyhle ty lidi se naopak, myslím si, že to celkem tady by mělo zaznít, protože se tady bavíme o konfliktu soukromého a veřejného zájmu. A vlastně náš stát podléhá lobby soukromých pojišťoven zdravotních. A těmto pojišťovnám tedy vlastně skrze svoji migrační politiku přihazuje neuvěřitelné množství vlastně cizinců, kteří tady u nás žijí legálně.
v podstatě vy, pokud jste cizinec mimo EU a nejste tady zaměstnání u nějakého zaměstnavatele, tak nemáte právo požívat veřejné pojištění. To znamená, že vy, pokud abyste dostali vízum, tak musíte jít k soukromé zdravotní pojišťovně. Ta soukromá zdravotní pojišťovna je neuvěřitelně drahá a poskytuje velice chabé služby. A to znamená, že ten cizinec, pokud si nezaplatí 20 000 roční pojištění u této pojišťovny, tak vlastně nedostane vízum. A přitom vlastně by bylo ten zdravý, mladý, většinou cizinec, by byl obrovským přínosem pro naše veřejné zdravotní pojišťovny. Tohle je možná téma, jinak zdravotní pojištění, já jsem taky členem správní rady VZV, tak je to na opět docela zajímavou přednášku o tom, jaké by mělo být veřejné zdravotní pojišťovní, kolik má být pojišťoven a tak dále. A to, co vy říkáte, je pravda. Ano, ono to je nevýhodné pro zdravotnické zařízení, je to nevýhodné pro toho daného imigranta, je to nevýhodné pro systém a je to akorát výhodné pro ty zdravotní komerční zdravotní. Oni nejsou soukromí, třeba to máte, to jsou dceřiní společnosti některých zdravotních pojišťoven, VZP má takhle akciovou společnost, která je vlastně půdní. Jo, čili oni to nejsou třeba úplně konkrétně soukromé, ale prostě je to tak. A to vůbec to probojovat, my jsme o tom, lékařská komora se o tom tím zabývala i na svém sjezdu, měli jsme na to usnesení, byl tam pan ministr, mluvilo se o tom a nic se neděje. Tak to by bylo určitě téma na samostatnou přednášku. Já bych jenom ještě, tady byl ještě jeden dotaz. Velmi rychlý dotaz, jenom jaký máte názor na takzvaný off-label use, myslím, co tomu říká. Když se léky, které už byly jednou na něco použity, tak se vlastně ukáže, že můžou léčit jinou chorobu. Například teď tým docenta Cvika z Olomoucké univerzity zkoumá Antabus jako lék, který by mohl pomáhat proti rakovině. To máte dokonce jeden z nejpůvodnějších off-label použití je Viagra, která se používá na závažnou plicní hypertenzi, na plicní nemoc. Ale co tam, vy tam musíte udělat jednu věc, vy musíte uhlídat financování. Jo, či tam je riziko, ten off-label, to off-label použití je v pořádku, prostě u toho léku se zjistí, že má ještě, že léčí něco jiného, tak se na to musí podávat. Ale trošku je problém v tom, že aby se přes tu pojišťovnu ta Viagra nepsala prostě na to, teďka hodně zjednodušuju, na to plicní hypertenzi, ale to používal někdo něco jiného. Jo, čili tam se to platí v cash, že jo. Jo, čili tam potom musíte dát pravidla a samozřejmě, a věřte zase, to je docela zajímavá věc, že ta Viagra, která se používá na tu plicní hypertenzi, nebo ty léky jsou výrazně dražší, než se používají na tu erekci. Tak ještě má pan Marázek nějakou připomínku k tomu? Já bych chtěl poděkovat publiku za velice pěknou diskusi, protože málo kdy se to vydaří, aby se tak pěkně porozprávělo, jako se to podařilo tady. Jinak samozřejmě doufám, že se stanete příznivcema vlastně teda naší ústavy a našeho právního rámce, protože všechny ty věci, o kterých jsme ještě ani nemluvili, jako třeba, já nevím, ta mnohočetnost pojišťoven a hlavně jejich úloha třeba, tak to vlastně z té ústavy také vyplývá, je tam také dána a je to něco úplně jiného, než tomu třeba pan Nečas chce jako do toho vkládat. O panu Hegrovi teda ani tedy nemluvě, protože jako jeho problém je ten, že na samém začátku my jsme ho viděli tak jako kvůli čemu vlastně on byl instalován, to je, že on vypadá důvěryhodně. A to je právě ten moment. Jak je možné, že ústava tady nefunguje? Ústavní soud, to, co se týče třeba těch doplatků, tak o tom nového jednal a toho. Jo, čili zase, to je problém, že? No, budem... To je... Když tak už se pokusíme to nějak utnout tady, tak ještě... Když tak to necháme na kuloáry a já vám taky moc děkuju za pozornost a za otázky. Jenom k těm poplatkům ještě, protože to je otázka, která je bolavá. Zkrátka, ústavní soud ve svém výroku o poplatcích zaprvé učinil výrok, který nemá právní závaznost podle práva za to, poněvadž před ním už v roce 95 učinil
jako rozhodnutí ústavní soud, že zkrátka veškerá péče, tak jak se poskytne, tak se uhradí ze zdravotního pojištění. S tím kolidují ty poplatky, pokud by byly jakoby za péči. Takže on nemohl rozhodnout o tom, že teda se má jako vlastně spoplatit poskytnutí péče. No tak rozhod tenkrát tím výrokem, který ještě ke všemu vlastně není právně závazný, a řekl, že připouští poplatky jako regulační opatření a nesmí to postihnout žádnou skupinu obyvatel tak, že by jí to bránilo v přístupu k péči. A kdyby to nebylo splněno, tak má zákonodárce, to je parlament, sám ty poplatky zrušit. A pokud by to neučinil, tak teprve potom, že by to zrušil ústavní soud. Místo toho, že by se toho dbalo, tohoto výroku, a použil se racionálně, no tak všichni odkývali to, že ústavní soud zkrátka schválil poplatky. A to je teďka předmětem teda námitek té skupiny poslanců a teda i nás, kteří jsme jako do toho jednání trošku vstoupili, toho ústavního soudu. Takže to jen tak, abyste viděli, jak asi probíhá ta právní stránka téhleté vůbec teda toho zdravotnictví.